Co vlk? Dovolením. Ale nechte mě mě! Ale já půjdu. Nechte mě mě! Dovolením. Zatímco vlk, ten už přeci klepe na dveře babičina příbytku, ano? Pod ním lidu kynul velký zahradní. Není to poprvý. Není to poprvý, co na papír hážeš svý svědomí. Mám pocit, že se něco propás neslýchá. Kdo si vede šníkem oko vypíkne. Rád jezdíš na koni, mám rovorem, jak uhání, jak uhání. Vám se zdá skvělý, v tom šerho nevidí. Na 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 na. No, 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 no.